Hezký den, dámy a pánové. Vítám vás na tiskové konferenci České pirátské strany před zahájením 16. schůze sněmovny. Vítám zde poslance pirátské strany, jmenovitě pana Tomáše Martínka, pana poslance Radka Holomčíka, Vojtěcha Pikala, dobrý den. Pana poslance Lukáše Bartoně, dobrý den. Lukáše Kolaříka a Ondřeje Polanského. A jako první předám slovo panu Martínkovi. Tak ještě jednou dobrý den. Nominační zákon je velice důležitý zákon proti trafikám z pera pirátů, který má zprůhlednit obsazování postů ve státních a polostátních firmách. Na minulé schůzi došlo k jeho projednání. Rozprava skončila a jsme těsně před hlasováním. ANO návrh navrhlo zamítnutí. Piráti už více než 9 let bojují proti politickým trafikám a zasuzují se o průhledné obsazování míst ve státní správě. Náš návrh premiér Andrej Babiš nejprve podpořil, ale následně otočil a přináší vlastní návrh, v němž vypouští dozorčí rady. Ty premiér používá k tomu, aby obsazoval vlastní poslance a vyměňoval posty s komunisty výměnou za podporu vlády. Budeme hlasovat pro náš návrh a budeme chtít jeho propuštění do dalších čtení. Objektivní připomínky lze řešit pozměňovacími návrhy v druhém čtení. To může urychlit proces přijetí nominačního zákona. K návrhu změny zákona o důchodovém pojištění. Piráti podporují navyšování důchodů především v době ekonomického růstu, proto podpoříme předkládaný návrh. Navíc chceme podpořit i některé pozměňovací návrhy, především návrh, který zkracuje potřebnou dobu pojištění, která je nutná pro přiznání důchodu. Je to i s ohledem na studenty, kterým již dle platné legislativy nemá být započítávána doba studia. Navíc současných 35 let je jedna z nejvyšších potřebných dob pojištění v Evropské unii. Podáváme také doprovodné usnesení, kterým žádáme vládu o řešení udržitelného rozvoje důchodu. Já děkuji. Nyní poprosím pana poslance Holomčíka. Děkuji za slovo. Dámy a pánové, taky přeji dobrý den. My jsme již před časem avizovali, že budeme chtít, aby se poslanecká sněmovna zabývala otázkou kůrovcové kalamity a obecně hospodaření ve státních lesích. A tady tento požadavek vyvolala jednak ta zmiňovaná kůrovcová kalamita a taky kroky ještě pořád současného ministra zemědělství, který odvolal generálního ředitele společnosti Lesy České republiky. Pro nás je otázka lesů a jejich stav jednou z priorit nebo jedním z velice důležitých témat, protože spolu s devastací půdy a vodních zdrojů to tvoří tikající bombu, kterou pokud nebudeme řešit, tak v docela blízké době začne způsobovat velké problémy. My jsme rádi, že i kolegové a kolegyně z ostatních klubů pochopili závažnost situace a podpořili náš návrh prvně na svolání mimořádné schůze a poté i návrh na to, aby jsme tady ten bod projednali v rámci schůze řádné. Takže se dostal na pořad jednání a bude projednán 10. července jako druhý bod, je to za 2 týdny v úterý. Já jsem v rámci toho, aby ta debata byla co nejvěcnější, už minulý týden v pátek rozeslal otázky, které položím na té schůzi. Ptal jsem se ministerstva zemědělství a ministerstva životního prostředí, co dělalo v minulosti, co dělá teď. A také jsem tam vznesl několik dotazů, které se týkaly jak hospodaření Lesů České republiky, tak i vypovězení smluv protižařské firmy, ke kterému došlo na konci loňského roku. Jsme zvědaví na to, co nám ministři odpoví a budeme určitě informovat. Děkuji. Tak, děkuji. Nyní předám slovo panu Pikalovi. Tak, dobrý den všem. Já pro vás mám 3 věci. První se týká vlastně vládního návrhu zákona na zastropování platů politiků. Na plénu je tento vládní návrh, který my podporujeme, a zítra bude uspořádáno setkání předsedů klubů, stran a předsednictva sněmovny, kde se vlastně bude diskutovat, jestli ten návrh bude stažen nebo vyobstruován, nebo jestli budou případně vytvářeny nějaké společné pozměňující návrhy, aby se to rozšířilo třeba i na další ústavní činitele. Uvidíme, co se stane, budeme vás teda informovat. My k tomuto návrhu zákona vlastně připravujeme vlastní pozměňovací návrhy, z něž bych vybral například pozměňovací návrh, který zavádí nemocenskou pro poslance a senátory, aby v případě dlouhodobé nemoci měli stejné podmínky, jako mají občané v zákoníku práce, to znamená, pobírali jenom 60% platu. Další věc, o které bych rád promluvil, jsou vlastně náš návrh
zákona, který se týká zrušení výjimek z registru smluv a zákona 106 pro ČES a další státem kontrolované společnosti. Garanční výbor pro veřejnou správu hlasováním doporučil materiál ke schválení sněmovně. Zákon nicméně sněmovní hospodářským výborem zablokován. Ostatní výbory také návrh blokují, jelikož ho odmítají projednat, ačkoliv již dávno uplynuly veškeré lhuty. My se nyní tento bod pokusíme zařadit na program schůze a projednat. A poslední drobnost, která se týká místních referend, ve třetím čtení se budeme věnovat novele zákona o místních a krajských referendech, který jsme podali jako pozměňující návrh, který umožní souběžné konání voleb v nižších územních celcích a referend tak, aby oba procesy mohla zaštítit stejná volební komise. Návrh tak nejenom ušetří náklady samosprávných celků, ale hlavně zvýší šanci na vysokou účast a tím i úspěšnost těchto referend. Děkuji. Tak já také děkuji a předávám slovo panu poslanci Bartoňovi. Dobrý den, já bych rád představil naše pozměňovací návrhy ke školskému zákonu, jehož novela jde do třetího čtení. Jako jeden ze zajímavých pozměňovacích návrhů, které jsme předložili, je návrh, kterým se snažíme umožnit přechod od povinné školní docházky k povinnému vzdělávání. Jedná se o zpřístupnění individuálního vzdělávání dětem a rodičům. V současné době je individuální vzdělávání možné, pokud ho ředitel spádové školy povolí a shledá pro něj závažné důvody. My toto chceme obrátit, chtěli bychom zjednodušit přístup k individuálnímu vzdělávání a náš pozměňovací návrh navrhuje, aby ředitel mohl zamítnout individuální vzdělávání, pokud shledá, že pro něj nejsou zajištěné podmínky. To je jeden z pozměňovacích návrhů. Stále jsme proti tomu, aby v oblasti školek bylo povinné předškolní vzdělávání dětí od 5 let. S tím nesouhlasíme. Souhlasíme s povinným předškolním vzděláváním pro děti od 6 let, tedy pro děti, kteří mají odklad základní školy. Jinak k dvouletým dětem ve školkách zde spatřujeme potřebu zrušit povinnost školek přijímat dvouleté děti, ale zároveň, protože prosazujeme to, aby rodiče měli možnost o péči o dítě i v nižším věku, tak v tomto spatřujeme smysl v dětských skupinách a chceme nadále podporovat dětské skupiny, které se primárně starají o menší děti. Proto navrhujeme doprovodné usnesení ke školskému zákonu, kde vyzýváme vládu, aby našla zdroje, národní zdroje pro financování dětských skupin i po roce 2020, kdy skončí jejich financování z evropských peněz. Děkuji. Já děkuji a závěrem poprosím pana poslance Koláříka. Takže dobrý den ještě jednou. Já bych chtěl hovořit o vládním novelu zákona, který odkládá účinnost toho zákona, který zaváděl takzvanou e-neschopinku. Pro nás, pro Piráty, je to sledované téma, protože tu digitalizaci sledujeme. Tento návrh se tak prezentuje jako odložení té neschopenky, ale de facto je to její zrušení. A pokud se na to podíváme podrobněji, tak zjistíme, že zároveň dochází i ke zrušení takzvaného jednotného informačního systému, který měl sloužit jako společná datová základna pro všechny ostatní agendy, jako třeba je právě ta neschopenka. Tento jednotný systém byl dobrý základ pro to, aby jsme se vyvázeli z nějakého vendor lock-inu, to znamená závislosti na jednom dodavateli a utráceli za tyto systémy velké peníze. Dokonce měl podporu i ministerstva vnitra národního architekta, což nebývá často zvykem v těchto projektech. My jsme proto proti odložení tohoto projektu, který byl krásným příkladem toho, jak by měla vypadat digitalizace státu, a budeme proto navrhovat jeho zamítnutí v prvním čtení. Tak, já děkuji. A nyní je prostor pro vaše dotazy. Česká televize, prosím. Česká televize, bych se chtěla zeptat, dnes naposledy zasedala současná vláda v demisi, jednobarevná vláda Hnutí ANO. Jestli byste mohli vy jako Piráti zhodnotit působení této vlády a další věci, si byste mohli zhodnotit vlastně změnu v dozorčí radě ČEZu, která se odehrála tedy na té poslední valné hromadě. Děkuji. Kasi Vojtane. Tak co se týče hodnocení vlády, tak byla to vláda v demisi, která kromě personálních čistek nepřinesla vlastně vůbec nic nového.
vlastně přišli s takovou novinkou, a to je zamítnout dobrý návrh, ze kterým přijde opozice, a chvilku na to přijít s vlastním velice podobným návrhem, to tady myslím ještě nebylo. A co se týče těch změn v dozorčí radě ČEZu, tak je to jasná ukázka toho, jakým způsobem vlastně hnutí ANO, potažmo Andrej Babiš, uvažuje a jaké jsou jeho snahy ovládnout stát, v tomto případě skrze energetického giganta. Děkuji. Další dotazy. Prosím. Že koncern Agrofert nebude respektovat vaši výzvu, aby vrátil peníze určené pro financování malých středních podniků. Děkuji. Tak my si počkáme první, pokud to nebude respektovat, tak si počkáme na to odůvodnění a na základě toho potom podnikneme další kroky. Máme v rukou dostatek relevantních podkladů pro to, abychom mohli tvrdit, že ty prostředky byly čerpány neoprávněně. Ať už jsou to vyjádření lidí z akademického prostoru, tak i zástupců Státního zemědělského intervenčního fondu i Ministerstva průmyslu a obchodu. Počkáme si, těch možností je celá řada. Nerad bych teď předbíhal. Děkuji. Další dotazy? Tak, prosím tam vzadu, ČTK. Kateřina Krausová, ČTK. Jak vnímáte jmenování vlády s podporou komunistů v den památky obětí komunistického režimu? Tak, jestli to můžu komentovat jedním slovem, je to výsměch. Tak, děkuji. Pokud už nejsou další dotazy, tak vám děkujeme za pozornost a přejeme hezký den. Naschledanou.